Nemá cenu říkat, že něco bylo lepší, když to bylo dřív. Prostě nemá cenu říkat, že... Prostě nemá cenu říkat, že dřív byl lepší... Prostě nemá cenu říkat, že dřív byl lepší... To si ze mě děláš prdel. Prostě nemá cenu říkat, že dřív byl lepší... Kurva, fix! Prostě nemá cenu říkat, že dřív byl věci... Prostě nemá cenu říkat, že dřív byl... Kurva, no tak to ne. Všechen ten beef a boje, já chci peace a love. Ty nechceš peace a love, tak to si píč a vole. Takže čo jsme na Hacker One, no a já vás vítám u tohle videa, kde si řekneme, co dělá Call of Duty tím správným Call of Duty. Začnu frází, kterou naprosto já vůbec nechápu, a to je fráze kotko už není to správný kotko, kot 4 byla nejlepší, kot 2 byla nejlepší, prostě už to není ono. A v tom se právě všichni pletou, kdybyste si vzali kotku jako samostatnou sérii, tak za ty roky uvidíte ten neskutečný progres, kterým Call of Duty postoupilo. Ačkoliv se vám to teď bude zdát jako blbost, tak Call of Duty se furt stává lepším a lepším, protože co je vlastně specifikace Call of Duty? Specifikace Call of Duty je taková, že to je furt neustálá akce, furt máte akci před sebou a furt se tam něco děje. Ale když si ty lidi, kteří říkají, že už to není ono, zahrajou kod 2 nebo kod 4 a zahrajou si Advanced Warfare, tak uvidí, že ta akce se neskutečně zrychlila a že ten progres, co týče té akce, je naprosto neskutečný. Za tu dobu to kotko se neuvěřitelně zrychlilo, ale to je jenom dobře, protože tím je to kotko specifický. Pokud se ta hra zlepšuje v něčem, čím je ta hra specifická, tak je to sakra jenom dobře. Můžete sice argumentovat, že každý rok je to samý, akorát se sem tam něco málo přidá, ale o to právě jde, že to kotko se postupně zlepšuje, vylepšuje a zdokonaluje. Vývojáři Call of Duty neudělají něco jako je Battlefield z toho důvodu, že už by to právě nebylo Call of Duty. Call of Duty, jak jsem říkal, specifický svou neustálou akcí, to se za ty roky v podstatě nezměnilo, akorát to vylepšuje, zrychluje a zdokonaluje. Prostě neudělej Battlefield, protože už by to nebylo kotko, už by to nebylo to správný kotko a ten pocit z toho hraní by nebyl takovej. A tohle neplatí jenom u Call of Duty, ale tak nějak u většiny věcí. Ať už to jsou videa na YouTube nebo hudba. Každopádně nemá cenu říkat, že tenkrát něco bylo lepší, dneska je to na hovno a tak dále a tak dále. Dám naprosto dokonalý příklad. Někdo třeba může říct to, že moje videa už nejsou jako dřív a že třeba před rokem to bylo lepší. Ale ten člověk už nevidí to, že třeba jedna věc na těch videích chybí, nebo že nějaký určitý faktor těch videích už není jako před rokem, ale zase, že tam je spoustu jakoby nových věcí a ty videa se o dost vylepšily zase jinýma věcmama. To už ten člověk si nevšimne. Prostě nemá cenu říkat, že dřív byly věci lepší a teď jsou zase horší a tak dále, no však mě chápete. Každopádně, co si myslíte tady o tom, mi napište do komentářů, nezapomeňte dát like, dejte follow na Twitchi, který máte v popisku videa. Nezapomeňte se přidat na Facebook, který máte taky v popisku videa, a to je asi tak všechno, tak zatím čus.